pamatuju, opravdu si byl to, v autoškole, nebo si na hospodě. Kam jsi měl na benzínku? Tam jsi dal 3 pětka, ale Já tam se nadechá těch výparů od benzínu už třeba teďka už je takový. no. Přestávám musím 2 děti na část mostu. Tak se viděš, že ty? To je matlanej. No, vystavil základní. Já se autoška velice šikovnej. Ty vole, nenahrávej mě. Nahrávej paletu. Ty bez. Ale rychle. Musíš ho něčem vydráždit. Paveto, u nás jsou čuráci. Když budeme vás bez skočet 2 kluky lítat. No tak jde. Čuráci jsou ti největší čuráci. Mají hnusný centrum, a my to nevedeme to, to. To je úplně hnusný barák, no. A mají chlubatý prdě, ale úplně nehorázně. Je vidět, co se dovinuli. Nějakých popičáků někde zprava se. To neměl, vole. Šásnou. Nasleduje si šásky a... Pojď se zopakuj to. Pojď se zopakuj to. Ale můžu, já se bojím. Máš respekt, už To není respekt, to je to štítění, to štítění. Je hnusný, ale bojím si to je představ. Jsi na řadě. Jsi na řadě. Žádný jsi na řadě. Když něco Moje jenom nějak smrdí, jo, když ty s Jardovým. Ten ho smrát je přestranej. Jardu, smrtej o metry, je všude. Není proti nikdo. Vyhrál? Jak to fláká? Já se fláká. Já nevím, Tady máš zmínku. mám, ale jsem použil. Můžeš ještě jednou. Tady se nehraje na toho, patky se dokačou. Ti počím klidně, nevím, jestli ne, co radši, no. Vymyslí něco. Vymyslí něco. Jak to tady dělá, že neslyší? Jak ne? Vyprávěný pomoc.
To si říkáš scout, jo? Jo. Scout, který jim ani nepomůže, vede takhle naši družstvo k prohře. Máme to? Jo? Co nedím, hele. To je s tím ordou. Jirko, nový sedlák má dovolenou, správně. Nový sedlák má správně dovolenou. To je komisář. To říkám. Dneska jsem si tady jsou bavili a má do 10. volno. Nevím. Tady se nic nedělal. Že bude ještě určitě škola a dneska má samostudium. Ale to udělal pičku. A teď tam to je, že ty to originálně opíše. Ty máš jak šimpanz, máš mozo na prdeli to programování. Já jsem měl dělat nic v závěru. Já jsem měl dělat zítra, no, ale má dovolenou do 10. A kde budeš to dělat? Někdy? Nikde nevím. No, že po mně. To bylo pěkně, myslím. Nevím. Nech mě bejt. Po něj to hoďte. Já jdu mikinu po něho. Půjdu bez smrdě. Vylente. Dej mi tu botu. Ne, mě to bylo hovno teďka, ty vole. Já říkám, že jsem mě hnulo, ne, že jsem si usral. Ale to má dlouhý počít, za hodinu baží toho. To je tu venku. Jsi na tahu.